Cítila? Je. Slon to má, okej. Směla se zasmíla? No, lidi už jsou, že to znamená, už je to neba. Halo. Máš to prázdné. To je tam, aha. Dobrý den. Kuky, aha. Děkuji. Bum. Je. Chápalo ti, co jsi? Aha. A má větší svaly než já. Okej. Já si říká, co to na mě míří, myslím. Je to americká puška? Nezahazuj. To už je prázdné. Ty. Já. Nic neháš, dívej, co to je. Že to zahazuje. No, to bude, Šustí. Papírek. Nebaví tě? Které auto je nejlepší ve světě, Jirko? Voda. On už tam přesvědčil, že? Ne, on to věděl. Věděl, že? Věděl k startu. Je to škoda. Je to škoda o škodě mluvit. Musí zajít na pasy. Tak dělali už takové malinké, že? Malé, a barevné. Jak se směje na Míši. Tam Jak se strejda? směje na Míši. Velká. Je. Co je to? Hápalo ti No, ty to. si to budeme moc promítnout. To je dobrá otázka. Do kapíčka udělala šbluník. Máš? A to je konec? Ano, Aha. víš, když se koupete, ale nefilmuj nějak. Kupete nebo koupete? Koupete. Ne, No, koupete. tak se chytnete za ruce, Aha. říkáte to, jak řeknete žbluň, tak se ponoří. Jo, to je ono. Aha. No, ne, to jste nedělali. Jo, ale já Učučala, jo? moc ne. Už na to si moc nespomínám. Aha, no však půjdete, zavezete tak Jirka na to, na zkoušku. A když já filmuji, každý je tichý. Aha, Když to vypnu, každý mluví. Šalice. nech toho. OK. To až budeš promítat, tak se pobavíme. Mami, podívej se na to. Toto bude dobré. Ty bys to ty měla. V takém horku. Česká taky. Jak to? Podívej se, jak Jirka se na tom. A já? Díci. Jo. To je mléčné nebo smetanové. Já než to nabereš. Ježišmarja. 23 hodin. Ano? Ono jak nedolíže, Poslouchej. hledí jak psík, jenom dovídá. Dívej se. To bude směšné. Jako ty, Jirko. Marti, Aha. počkej, tady ona, no toto. A bude se smát? Jak papa. Jak papa. OK. No dáváš si tomu znát, no. Ti nedostane angina. Ale. Yeah. Míša se jí lubí. Lubí. To je slovo. Máš věc, nebo to budeš mít roztopené? Roztopený je lepší, protože je to v Česká. Bylo v Česku. Vyhodila jsem to na sukňu. No, tu mamku vylepšíš teda Já opravdu. mám všechno, tak jsem špina. Musíš si mít vždycky nějakou zástěnu. Je milé děcko. No, už no. Mamka žaluje. Ne. Toto je moje?
Všechno to filmuju tady. Dobré odpoledne, vážení. Oznamujeme občanům, že zítra, to je úterý 28. června, bude pošta po celý den zavřena. Aha. Dále družstvo Služeb Sladko oznamuje, že bude prodávat vykrmená zvířata broilery. Prodej se uskuteční na farmě Sladko ve čtvrtek 30. června od 8 hodin do 17 hodin. Aha, filmuju. Cena za 1 kilogram činí 27 korun. Opakuji, vážení. Oznamujeme občanům, že zítra, to je úterý 28. června, bude pošta po celý den zavřena. Dále družstvo Služeb Sladko oznamuje, že bude prodávat vykrmená kuřata broilery. Prodej se uskuteční na farmě Sladko ve čtvrtek 30. června od 8 hodin do 17 hodin. Cena za 1 kilogram činí 27 korun. Konec hlášení. A jaká je? Jsou tam komáry? Nebo komáři? Nevím. Ale všechno chodí koupat. Jo, každý, myslím, slyším. Aha. A tak tam je na prašnic, je? Prašnice. Prašnice, a tam jsou Tady jsou lipiny. lipiny. Tam hore, tam je kadlečková. Aha. A takové jsou Prašnice a lipiny, ok. lipiny. Prašnice. Aha. A co se jako jiné děje v Korýtné? Ale však nic takového tady není. Však tady nemáme nějakých cigánů, tu nemáme. Ale v Česku už jsou, že jo? No to však určitě, tady je jich dost. Moc. Tady je jich tady dost. Až moc. Kriminalita. To slyším, že jako Veliká. že z demokracií při nás. To z toho Slovenska zase. Všechno se stahuje do těch Čech. Aha, Ty cigány. to není dobré. A dělají tady, tam, když to ukáže, ty byty jim dávají, on to rozbíjí, zničí. Kde to? No to však v těch Čechách, tam, kde to bývají ty cigáni. Aha. V tom jednom místě. A ty bytovky, to tak zničil, když to ukážu v té televizi, všecko, oni to vytrhají, ty parkety a porozbíjí Proč? okna, vyklíčí. No proč, tak oni to tak chovají. Potom jim dají zase nové byty, no. Aha. A moc já se snažím, musíme se tak chovat, pravda, slušně, no. No moc význam to nemá. Abychom mohli jít do Evropy. Ale ne. To šlo, sami mlícají, musí se to tak nechat. A to Za to mluvá, no. a co to dělají jenom cigáni, že jo? No, ale však aj naši, Proč by? aj naši, Proč bych? Češi, Aha. všetci kradou a zabíjají. No to Poláky. A to vím. Poláci, Poláci, že jo? Jugoslávci a všetci za to je stahuje. Tady to, oni pašují přes ty Čechy, nějaké ty drogy a oděchu. Ježíš, ale v Americe je to úplně jako nové, jako problémy jsou, jako nemůžeš to porovnat. V Americe je už. V Americe to však bývali, myslím, taky státeček malíci. Aha, no to je pravda. Amerika. Oni státy. No jo, a toto je, jak se jmenuje toto? Jako to je to topení. To topení, no, Topení. to jsou ty... No, to všechno se A to stojí kolem 50 000, jo? No, ale na všechno to dali 25 000. Jo? Za to zavedení je 620, 21, jak bylo. No, kolik to stálo? Aha. A ty, to vnitřku, a ty trubky a všechno, že tam 25 000, 620. No tak nashledanou. Teď to má pít. Podívej se, jaký tady jsou dobroty. To bude toho. No jo, k životu. Toto je videokamera, víš to, co to je? A maminka toto uvidí, tak jí něco řekni. A co jí řekne? No co chceš? Jak jako v Korýtné? No ne, že já pozdravujte ji však mám. A kdy ona dojede vůbec? Kdo ví? Jo, chce, ale babičku, chce jako v zimě. Ale nevím, jestli letos, ale příště, ale... Zimně? Aha. No, takže tady bývají zimy klidné. A co jiné se děje v Korýtné? Nic. Ale ne. Tady se jenom krade. Poláci, že jo? Jo, tak mě... Jablka, že jo? Tak všeobecně.
vůbec si tady se kurňa kradne. Ale Jabky. už není co, už je všecko vykradne. Já si myslím, že A není. Tož v Americe je co krást. No, moc ne. Ne? Jako co? Jo. Nejsou tam školy, tak nikdo nemůže kradnout. Auta tam nekradují, ale tady kradu auta. Ale ježiši. Ano, kradu. Ale jo, Amerika. Do Rusy a Poláci, ne? Tady kradu auta zase Jugoslavci a tak Rumuni a Bulhaři a taková sebránka. To vím, to jsem slyšel. A ještě někdo jabka tady krade? Jako já, Míša? Někdo jiný? Co jabka? Jabka si můžeš vzít, pár co jabka. Budu brát. Když nějaké budu, víš, že si nebudu žádné, tož nenakradeš nic. A co by nebyly? Ale jsou bídné. To je jenom takové jablíčka, rozumíš, malé, protože to všechno zničila mšica. Aha. No. Peťa si stěžoval, že měli tady být, však vy jste tu vlastně v neděli už byli. Jo, byly. Proč jste to nešli pěkně nafilmovat, to přijímání? To. Nebo ten, protože spali. Jo, to si stěhoval. stěžoval si Peťa. Jo. Říkal, kurňa šopatoš, takovou to věc, kdyby šli z tu kameru to tady sejmout pěkně, to je tak vzácného něco, to ukázat to tam. Ale o tom jsem ani moc nevěděl. Ale věděl. Jo, nevěděl. Věděl, Ne, ale já nevěděl jsem, co to bylo. Nevěděl jsem, co to bylo. No, to je nádhera. Takového něco Já jsem hoší. ti říkala, že jsou tam prožít všechny to, dětka je, to je v fakt. kroji a že jste to mohli jít kameru si potrat. Ježíš, babí, to jsi mě neříkala. Jo, já jdu, protože moja tam babka čeká. Jedna není, protože kdybych měla, já nemám nic právě. Jdeme stříkat mandarinku, hoši, jeden. Je. Jo, proč? Víte, co je karate? Karate jako ten sport, nebo Ne, co? ten jed anglický. Ne, nevím. No, to je na ty mandarinky. No ale je to blbé, my to máme. Kde? Doma. A proč to nedonesla? My jsme to s tím píkali, ale mandarinky nezdechnou. Ale jo, Ne, už jsme to píkali 3krát. ale ne. No fakt? Potom jste to udělali slabé. Tož potom to bylo slabé. Ne, dělali jsme to podle náhody. No 1/3 litru jde na 1 hektar. Co tam? No, To já nevím, ale my jsme to dělali Už to za tak. podle náhody. no, udělali slabé. No já, co se po... Nasadit to No, slabé. My, co jsme namíchali tehda, to? My jsme se stříkali v zahradě, Taky. tak tam není ani jedna. Ano, tak říkám, my když jsme to tehda stříkali, tak to hned padá. Dolů. Kluci, tož dojděte, ano? OK. Se podívat, až tam prvnu, pijete slivovicu dobrou? Jo, každý den. To tak ještě. A každou noc. Ne, to jenom trošku tak vidět. Aha. Pro zdraví, že jo, pro krk, na krk. Oni jsou abstinenti. To je daleko lepší než whisky. Aha. No ještě... O tom bych já moc nevěděl, ale. Dojděte, já vám štamprku každý dám. No, Musíš to někdy Martine ochutnat. Dojděte se To podívat. určitě ne. Dojděte Nech se toho. na naši kluku podívat, jak tam stolaří a jak tam soustruží ten náš syn. jak mají No, dělí. no dojdeme. Dojděte se. Dojdeme, OK. No, Nazdar, nashledanou. Naschle. teda soukromníčí. No. Jak jich doby? Tak Dojdi Ale se. ne, Ale nebojte, ty jsi dobrý. budeme tam, Tak z babičku můžete dojít. budeme tam až moc. Já si říkám, že Kluci, ahoj. Nashledanou. naschle. Ahoj. Nech toho. Hm, Otevř se. moc tam není toho, že jo. Cože? No, nic moc. To je chvíli. Kam to hážeš? Dole. To není moc pěkně. Ty velká. Nech toho. Odejdi. Je tam 1 minuta, už to končí. Co, káka se tam? Aha. Tak to vytempuj na Michala. No. Nech toho. Je- Nech toho. Jenom co děláte teď? Jasné. No to vyřízeme. To je tvoje kolo, jak se jmenuje? 1 minuta. Už půl minuta. Už je konec. A uboj se. Jaký? A uboj se. Nic, tam. No jo, už je konec první kazety. No. A teď říkám pravdu, že nevím, kdo to byl ten.
Jo, to byl on? Jo, Andy? starý, jo. To je Andy? Nevím, Anda. No, asi jo. Jo? Já mu mám dát $20. No tak jo. Hello. Ahoj. Řekni něco mamince. Ne. A nech toho, rychle. Acha arroz da gata. No one you would know. Olha a família. Nesvítí mu světlo, že? OK. Alright. Ale svítí. No, nesvítí. A kolik máš roku teď? 14? Bude 15. Kdy? V lednu. Už se z něho ptal, co? Aha. A jak vysoká seš? Kolik máš? Rychle. Je tam 5 sekund nebo něco. Já nevím. 159, už vím. Ty velká.